Ahoj YouTubeáci, zdraví vás Ne a vítám vás u jubilejního 50. dílu ze série Gothic 2 Noc Havraná. V minulém díle jsme skončili právě tady v tomhletom zlatém dole, kde těží spousta otroků a taky různých banditů nebo všelijaký havěti z bývalé trestanecké kolonie. V minulém díle jsme také získali úkol zabít důlní červy, který se nachází tímto směrem. A on je měl zabít, myslím, že tenhle ten Garas. Nevím, proč tam nešel. A to se momentálně zeptám. But the guards had more important things to do. Bloodwyn has left it to me. I don't suppose you're planning to fight the crawler. Why should I? So that we can get Bloodwyn will just take most of it for himself anyway. And I'm chápu. Všechno se dělá pro prachy. If you want to fight the crawlers, don't let me stop you. OK, tak jo, ještě něco mi povíš o tom Bloodwynovi? Tell me more about Bloodwyn. Yes, he's a gold hungry bastard. He can't go too far out of his way for gold. And otherwise, he thinks he's the greatest and can't stand. Jo, dobře. Just stay out of his way and don't provoke him. Je to takovej bastard. Já mám taky tušení, že ho budu muset i zabít. No nic, to bychom teďka měli úvod videa. A co bych ještě mohl říct takhle na začátek je, že tady k tomu jubilejnímu dílu, tak já jsem si plánoval zabít Ravena, ale jak si mi to tak nějak asi nevystačí, protože ten čas, co vždycky točím tak dlouho, takže jsem přemýšlel, že bych tady ten díl udělal na oslavu v uvozovkách trošičku delší, kde bych se snažil už o zabití Ravena, nebo alespoň dostat se hodně blízko. Ale to ještě uvidím, jak se mi vůbec bude dařit tady vyzabíjet ty, hlavně ty důlní červy. Zatím se to daří celkem dobře. No ale já to dál nebudu zdržovat tyhle ty boje. No, jak jste mohli vidět, po zabití těch důlních červů a vykopání veškerého zlata a předávkování houbičkama se vydáváme zpátky tady ven z tohohle hnusného dolu. Ale já bych si ještě měl promluvit s Garazem. A řeknu mu, že jsou že ty červy, že jsem zabil. A schválně, co mi na to poví. Ouch. That's what you wanted, isn't it? I mean, you slaughtered the crawler so Bloodwyn would come here. So whatever you're planning, do it now. Aha. Takže Bloodwyn, to je tenhle ten asi pravděpodobně. A momentálně jde sem. A my ho máme asi pravděpodobně zabít. Tak to si uložím. Protože to je docela dost důležitý okamžik, protože Bloodwyn je vrchní velitel hned po Ravenovi, tuším, a za jeho zabití by nám mohl určitě pomoct. Teda takhle, vždycky mi zabití nějakého velitele pomohlo, ať už to je při vstupu do tábora banditů, do horní části, a nebo k Ravenovi. Tak k Ravenovi budu asi muset zabít tohodle. A je po souboji. Čekal jsem to teda o dost těžší. Ale co padlo z Bloodwyna? Fuj, jeho hlava. Ble. A Bloodwynův klíč? Počkej, jak můžeš mít hlavu, když jsem ti sebral? Nějaký bug. Nevadí. Vyvolaný kostlivec, tebe nechci. To by ještě stejně zabili.
A já se teda vyrážím ven z dolu a teď už by mě teoreticky měli pustit k tomu Ravenovi do toho Adonisového chrámu. No, tak se běž podívat okolo, tam už stejně nic není. Všechno z něho jsem tak nějak sebral. Ale ticho, tady máš hlavu a pust mě dovnitř. No, to byl Blodvin. Já bych se teda taky asi pozvracel, kdyby v kapse, nebo v té brašně, nebo co to je, tahal něčí hlavu, který by stříkala krev. Fuj. Co máme tady? Nějaký příšery nebo nepříšery? Tady nic nevidím. Zkusím se vydat tímhle směrem. Jestli tam něco máme. Tam je nějaká hrobka. Juj, Ravenovi sluhové. To bylo asi nějaký zombíci. Tak já to asi jenom uložím a zkusím na ně poslat kostlivce, jak to bude účinný. A jeden. Obíráš mu vůbec? Jo, docela jo, čověče. Co mu obírá? Já potřebuju víc many. Jajajaj. To je můj problém. Je jich tu nějak moc. Vyvoláme radši dva kostlivce, uvidíme. Opět se potvrdilo, že kostlivci jsou největší pomocníci, který jsem mohl získat. No, a je tam. To je všechno. A nějaká cesta tady okolo, nebo dál, nevede. Jsou tam nějaký svitky. Stříbrný mísy, to si můžu nakrást kdekoliv jinde. A to nepotřebuji královský šťovík, jo? Tak to se vyplatilo. Alespoň máme královský šťovík. Sice ty lektvary z toho šťovíku ještě dělat nemůžu, ale určitě se to naučím, protože tuším, že to je na životy nebo na sílu, ten královský šťovík. To nevím, hned to zjistím, královský šťovík přidává 5 životní energie. Takže na životy, že to se určitě vyplatí, naučit se ten lektvárek. No ale tady nevidím žádnou cestu dál. Takže předpokládám, že kudy jsme měli jít, tak to byla ta cesta druhá. Tak já se tam hned vydám. Doufám, že tam nebude zase nějaká potvora. Když tak já si to uložím pro jistotu, kdyby náhodou. A zkusíme zabít toho Ravena. I když co já vím, tak teď nám naskočilo krásný video, který já opět nevidím. A když ho nevidím já, tak ho nevidíte ani vy. Nevím, proč ty videa mám nějaký bugli, jak já to odkliknu. Ale mám nový záznam v deníku, tak já se teda podívám tam dovnitř, jestli tam něco není náhodou. Ne, jenom nějaká místnost s obrovskýma dveřma, nějakým velkým vstupem, ale bez jakýchkoliv náznak nepřátel. A nějaký zelený desky na stěně, něco rozbitýho. Nic tu nevidím. Tak já se podívám na ten záznam v deníku a... No jo, jenže pod čím to je? No předpokládám, že tady byl Raven a vstoupil dovnitř. A já se dovnitř nemůžu dostat, takže... Já teďka vlastně asi bych se měl vrátit za Majima. A oznámit to všechno Saturasovi. Tak, teď jsme se nádherně vyspali. Byl tady totiž menší střih, ale určitě každý pozná, že se nacházíme už u Majů. Tady v těch vykopávkách. A já si teďka promluvím se Saturasem. Ten mě v noci odchyt a povídal mi něco o učení té staré národnosti. Nevím, co to přesně bylo, já jsem to tak nějak proklikal.
To není až tak důležitý, nebo nevím, až v průběhu pro postup hře to až tak důležitý určitě není, ale co já mu chci říct, tak ohledně Ravena nějaké informace. He has a gold mine, and he has the prisoners digging for gold. That sounds like him. You must get... Yes, of course. I'm osvobodit zajatce, to jsme už zkoušeli, ale nějak nám to nevyšlo. And? What about Raven? I came too late. He disappeared into the... What? That is a catastrophe. No, asi za sebou zavřel, že jo? Proč bych jinak tam asi byl? Respektive nebyl. Raven. He blocked the entrance from inside. I must think. The question is, how did Raven get into the temple? And what did he do before he passed through the... He spoke an incantation at the gate. And before that, he opened a burial chamber. I only know that he must have performed... A ritual. Yes, that's it. I fear that Raven has made the power of... He got his knowledge of the temple. You must go to Mixir and tell him... Musím jít za Mixirem, OK. Ale Nefarius mi řekl ještě nějakým přílivu, nebo co? Aspoň zkušenosti za to mám, takže dobrý. Jo, dobrý. Děkuju, určitě budu potřebovat ochranu Adonose, Inose a když mi pomůže Beliar, tak klidně jeho pomoc přijmu. Ale co já potřebuju je, tak jestli promluvit s Mixírem, toho nevidím, ale máme tady Nefariuse. A to je meč, co učí runy. Když už jsem u těch mejdžů, tak proč se nějakou tu runu nenaučit? A když se na to tak koukám, tak je tu malá ohnivá bouře. Což by nebylo úplně špatný kouzlo. Ale já bych se rád naučil z druhého kruhu magie. A jedná se o ledové kopí. Cena je jenom 5 vědomostních bodů. Ale to, co jsem právě jakože koukal, tak... Náročnost na manu tohohle kouzla je asi pouze 20 a poškození je něco kolem stovky. Takže oproti malý ohnivý bouři je to levnější kouzlo a navíc většina příšer, co jsem koukal, tak je méně odolná vůči poškození, ledovému poškození, prostě poškození ledem. Takže já bych tohleto kouzlo rád vyzkoušel, stalo mě to pouze 5 vědomostních bodů, takže to nebude až tak hrozný. Ledové šípy potřebuji ledový kopí. Ha, tady to máme. Poškození 100. Tak já si koupím jeden tenhle ten svitek. A tuším, že budu potřebovat ještě nějaký ty runy. Tak si vezmu takhle dvě, kdyby náhodou. A jdu si to hned vytvořit. Většinou na tady ty ledový kouzla, tak jsou potřeba jenom nějaký krystaly nebo akvamaríny. Takže to by neměl být ještě takový problém, tady těch hovadin tahám sebou spousty. Takže vytvoříme ledový kopí. A vytvořil jsem runu, juchu! Tak já si ji hned zařadím do svého pod nějaký číslo, třeba pod osmičku. Pod osmičku jsem měl teleport do přístavu, no jasný, to tady určitě potřebuju. A jak jsem říkal, náročnost na manu je pouze 20 a poškození 100, takže to bychom mohli zařadit mezi své hlavní damageovací kouzla. A já bych se teďka teda zkusil najít toho Mixira. Popravdě nevím vůbec, kde se nachází. A ještě by se mi hodilo najít jednoho... Ha, tady je Mixir. Nazdár. Saturas mě poslal. Saturas sent me. Raven has made his way into the temple. Saturas thinks he got... By Adonis. He must have summoned the high priest Cardamon to ask... According to the records, his grave was in the caves under the fortress. You will have to do this, but you cannot ask Cardamon any more. Proč se ho nemůže zeptat? The warrior prince Quahodron is supposed to lie in the west of the valley. You will have to find it and waken Quahodron. Quahodron. Ten název. How a believer of Ad. Do you think that'll really work? I've read a lot of crazy. For example, the writings of Iberian, the leader of the Brotherhood. But I believe every word of the author of these writings. Hezký. Takže na co teda klikneme, myslíš to vážně? I want to explore every possible, even if there is only a ghost of a chance for us to meet one of the builders. Raven has managed to do. Hezký. Jo, to na tohle to mě zajímá víc, proč ne? Proč nemůže se zeptat toho samého kněze? Raven has desecrated the grave of Cardamon with his summoning. We can assume that. We look for another spirit. Fajn, takže souhlasím. Co mám udělat? Assuming I want to summon this ghost, what do I have to do?
find Quarhodron's grave in the west of the valley. His ghost can be summoned by the words of the Guardians of the Dead, which I have written for you. That's all. Now you just good luck, my... Good luck. Aha, tak jo, no. Super. Takže máme teďka něco jakože ve stylu tajné... Ighoriat Thorol. Appear to me, Quarhodron. That doesn't work here. Doesn't work here. No, takže máme nějaký zaklínadlo, kterým vyvoláme daného ducha, Quarhodrona, nebo tak nějak se to vyslovuje. A tohle mage jsem ještě hledal, protože potřebuju teleportační kamínek. Of course. Here was it difficult? Depends on how you look. I could give you some. It couldn't hurt. Let's see. Here are a few gold. Takže mám za to ještě zlaťáčky, paráda. A já vyrážím teda hledat toho ducha, nebo respektive jeho hrobku, která se nachází, aniž nevím vůbec kde. Teda vím kde, vím cestu. Takže já se pokusím to tam tak nějak... Ty brďo! Jau, potvoro! Tyjo, to ledový kopí je docela dobrý, ale vycucelo mě to pěkně z many. Tak aspoň nemusím vyvolávat kostlivce na každý... No, když, nevím, teď se možná vyplatil vyvolací kostlivce. Teďka vlastně, teda, jak už jsem říkal, vyrážíme se k tomu Quarhodronovi, prostě k tomu duchovi, který ho musíme vyvolat. A mělo by to být nejsnažší touhletou cestou. Tudy jsme to vlastně už jednou pročistili, když jsme se vydali s aligátorem Jackem, tuším 2, 3, 4 díly zpátky. Já jsem tady ty houbičky ještě nezbíral, takže tady spousta bylinek po cestě. Ale to já teďka nebudu sbírat, já se pokusím co nejrychleji k tomu, k té hrobce dostat. Jděte do háje, takovýhle obludy tady zabíjet, jo. Ale slyším, že je něco tady hodně blízko. Juj, on je tady chňapavec. Teda, byl tu chňapavec. No. Co já si pamatuju, co jsem koukal do mapy, tak čistě teoreticky by ten... Ta jeho hrobka měla být tímhletím směrem takhle nahoru. Ale nejsem s tím úplně jistý. Tak já si to pro jistotu uložím. A jdu se tam podívat. Fuj, co to je? Nějaká harpie, jdi do háje. To jsem ještě nepoznal. Ne! Nech mě bejt. Kostlivče, pomoc mi. Čau! Co to je za potvoru hnusnou? Tam je ubližuje strašně. Zapí. Uf. A je po ní pomrše jedný. Ta hřve, to je hrozný. Uf. Úplně jsem si oddych, když jsem jí zabil. Teda kostlivec jí zabil. Tak to, že z ní nic nejde sebrat, abych jí utrhl křídla třeba. O něco takovýho. Taková hnusná potvora. Tak, co tu máme dál? Ne! Další harpě! Nech mě bejt! Kostlivče, help! Kde mám kostlivce? Ne, on se tady fláká! Ale jsem mu zlomil na dvě rány. Takže ono to až tak silný protivník není. A co tu máme dál? No, to jsem nechtěl vidět, trola. Hezký. Máme tu trola. A co tam je dál za ním? Černý goblin. Tak jo. To bychom měli. Končovat se mi to tu nechce, ale takže já to tady uložím. A jdeme se to rozdat s trolem.
panečku, to jsem ani nečekal, že to půjde takhle rychle. A je po trolovi, haha. No já jsem tady viděl nějakýho zombíka. Válí se na zemi. No, už stal, fuj, zapte ho. Už je mrtvý, hezký. A co máme tady? Něco svíticího. Aha. Magická šipka. A magická kuš. Škoda, že to není nějaká magická hůl, protože... magický... Já se podívám. Magická kuše... Jo, požadovaná síla 75, to je celá škoda. Já tohle to nemůžu vůbec ani využít. Chuť, jsou hnusný zvuky. Ale kostlivci jsou jakž takž v pohodě, takže... Nepředpokládám, že by mě tady něco napadlo. Jakože z příšer, ne v hlavě. A tohle vypadá teda už jako ta samotná hrobka. Takže já zkusím tady použít to zaklínadlo. Jestli ho najdu, tady vyvolání. Ups! Ancient leader of the warrior. Hele, vyvolal jsem ho. Nazdár. Why do you disturb my rest, guardian? Já potřebuju helpnout. What do you desire? Potřebuju vstoupit. Nebo někdo vstoupil. Někdo vstoupil do Adonisova chrámu. I myself seal. Indeed. Může se tam podívat. Grant me access to the Temple of Adnos. The temple will remain closed for all eternity. Thus. Země je nějaká rozbitá. The land is plagued by earthquakes. We must do something, or the entire island will sink into the sea. There is nothing left for us to the wrath. Něco od tebe potřebuju, konečně. The praised wisdom of the ancestors is truly overwhelming. A man of your standing, I cannot free myself of the impression. If you require my aid, několik otázek, tak jo no. My so that I may... Tak se tedy ptej. Ask away. I am Quahodron, the old warlord. Ano, to víme, že jsi velký válečník. Ke které kastě? Předpokládám, že kasta něco k gilda. Ke komu jsem patřil? Strážci smrti vypadá jako hezký. The guardians of the dead. The abilities of a guardian of the dead. Není-li pravda? No to nevím, jestli je to pravda, ale... If you are truly the one who claimed to be, you will be able to answer all of my... Na všechny? Kolik jich bude? Něco jako... Chcete být milionářem? Kdo chránil lid před nepřátelskými útoky? Většinou, když to byli, tak to byli nějaký válečníci, že jo? Takže válečníci. Kdo mi může dát přímý rozkaz? No tak to je záludná otázka. Strážci smrti? Asi ne. Učenci? Učenci těžko, že jo? Když ty jsi ten vrchní velitel. Válečnická kasta asi taky ne, takže asi knězi. Kněžové. Kněžíci. Protože... Kněží jsou vždycky v těch kulturách, jako by ti nahoře, že jo? Různí šamani. S totemama, já nevím co všechno. Kdo byl zodpovědný za zlo? Válečníci třeba. Konečné slovo v radě? Aby dal knězi. A dáme učenci. Who alleviates suffering and attends to the ill? Nějaký doktoři, ne? No, tak tady jsou jenom léčitelé. The healers. Who sealed the portal? Kdo zapečítil portál? The world from evil. To nevím. I don't know. A věřím ti a poskytnu ti svou pomoc. Paráda.
Já teda nebudu dělat, že jsem tohle všechno odhadnul. Já jsem si přečet správnou kombinaci odpovědí, takže abyste si nemysleli, že jsem tak dobrý. Ale nicméně potřebuju klíč do chrámu, takže poskytneš mi ho? If you don't let me into the temple right now, it will probably be too late and everything will go down the drain. That cannot be. The High Priest Cardiman and I are the only ones in charge. No, ale tak to mě nezajímá prostě. Já chci jít dovnitř. Well, then your pal Cardiman must have blabbed. I'm telling you the gate was open. I saw it myself. Well, there is truth in your voice. I should hope so. Take him. Jsou napsáno na kamenné desce. Ha. My time is done. But remember, beware the chambers. Wait, what about the chambers? My strength is failing. Jak opět setkat v království smrti? Já tam už nechci, já nechci umřít. Ha. Jak to, že jsi nezmizel? Já si s tebou chci pokecat. Ne! Kde jsi pryč? Proč? Škoda. Kvahadron už je pryč. A získali jsme od něho nějakou kamennou desku. Prej. Kamenná deska, hele. Jehedra Akhantar. To je jazykolam jak poleno. Ha, nějaká truhla. Co tu máme? Kamenná deska obratnosti 1 a spousta zlata a ještě nějaký blbosti jako je džin a preskyřice. Tak jo. My jsme měli, já se tady ještě podívám, jestli náhodou tady něco není. Jestli jsem tu něco nezapomněl. Ne, mám tu jenom vyvolaný kostlivce, no tak ty to můžu nechat, ty uklízet nebudu. A tmavý houby, když jsem zjistil jejich efekt, tak já je začnu teda sbírat a pravidelně konzumovat. Jo, tady jsem ještě zapomněl sebrat z tohohle trola nějaký trolí kůži, to se dá dobře prodat Bosperovi a trolí tesáky. A já teda vyrážím zpátky k mejdžům. Nazdar, Mixire. Hey, you. Promluvil jsem si s tím tvým duchem. No jasný, byl takový dost průhledný. I am more and more amazed by these builders. Who knows what they could have achieved if they still exist? What did the ghost say? He gave me something that will let me get into the... Then go straight to Satyrus. Dobře. Takže hura za Satyrusem. Ten stojí pravděpodobně tady, že jo? Je to on? Jo. Nazdár! Jo, problém se vstupem jsem vyřešil. Has the spirit spoken? Yes, he has. Then you know how to get into the temple. Correct. And he also told me what is in the temple. He spoke of a mighty sword and the chambers of Adonos. By Adonos, what fools we are. How could we have been so naive? No, to nevím. The hints in the records. This sword can only be the claw of Beliar. We must get through those chambers as soon as possible and take possession of the weapon. Co tam Beliarův drápě? It is the incarnation of evil. Beliar himself created it. Whoever bears it possesses a terrible tool of destruction. The more powerful the bearer is, the mightier the power of the claw. Only someone who is strong of spirit and steadfast in his faith can withstand its spell. Tak to je drsný. Now it is clear to me why the builders sealed off this valley. They brought this weapon of evil into their city. And fell under its power. These arrogant fools destroyed one another out of greed. The cruelty knew no end until Adonis's. Okay, takže jsme zjistili, že to je nějaká mocná zbraň. Satyrus ještě furt kecá. Do you realize the urgency? Raven is a strong fighter, and in his hand, the claw will be. He must not get the weapon. Jo, takže jsme se dozvěděli o tom drápu a ještě ty Adonisovy komnaty. We now know that the entrance is not the only obstacle that prevents. In the temple itself, there are three chambers, which the colored relics of the builders are the key. Only if we gather all the relics and solve their riddles will we enter the inner sanctum of the temple. I don't know whether Raven was able to decipher the riddles of the temple, but if that is the case, we have a big problem. Aha.
Takže my vlastně budeme potřebovat. About the relics. What about this? That looks good. Where'd you find that? The bandits use these stone tablets as a sort of. The tablets bear the sign of Korhodran. He is the commander whose son Rodimus. I'll bet the bandits don't even know what it is. This thing was lying in a building near the. That would have been the house of the healers. We don't know much about them. They seem to have been the first. In all, there must be five of this sort of stone tablet hidden around here. Find them and bring them to me. Here is some gold as a reward. I'll see whether I can find anything. Good. But hurry. Time is not our ally. Dobře, takže momentálně jsme se dozvěděli, že potřebujeme získat další kamenné desky pro vstup dovnitř. Já teda nevím, co je na tom pravdy, ale abych to nedělal na kameru, tak já to vyzkouším, když tak teďka po záznamu. No a vy mi můžete napsat, jak mám postupovat dál v příběhu, popřípadě jaký nový kouzla se mám naučit, co mi pomůže. Jen pro informaci, mám 30 vědomostních bodů, takže určitě utrácet můžu docela dost. No a já jsem teda ten díl chtěl udělat trošku delší, ono po sestříhání to určitě bude kratší, než jsem myslel. Ale tak nevadí, 50. díl vlastně jsme skoro ani neoslavili. Akorát jsme se tady promluvili s tím Quadrahonem, nebo nějak tak to bylo. Zabili jsme Bloodwina a já jsem ještě chtěl zabít Ravina, ale když potřebuji ještě ty další kamenné desky, které se nacházejí všude možně tady po světě, tak to by bylo opravdu dlouhý díl. Takže já to udělám v příštích dílech. Ahoj!